Chcete letět do Thajska a ušetřit klidně několik tisíc korun na osobu? Pak nedělejte tu samou chybu, kterou dělá většina lidí při nákupu letenek. První rada. Nedívejte se pouze na odlety z Prahy. Velmi často bývají zajímavější lety z Vídně. Pokud jste z Moravy nebo Jižních Čech, může být Vídeň jasná volba. Vyhledávače jako Kiwi, Esky nebo Pelikán používám hlavně pro orientaci v cenách. Jakmile ale najdu zajímavý let, vždy se podívám přímo na stránky letecké společnosti. Často najdete stejnou nebo dokonce nižší cenu a při změnách letu, reklamaci nebo stornech komunikujete přímo s dopravcem, což bývá mnohem jednodušší. Do Thajska nejčastěji sleduji Qatar Airways, Emirates, Turkish Airlines, EVA Air, Australian Airlines, Thai Airways nebo Scott. Rozdíl mezi jednotlivými nabídkami může být i několik tisíc korun na osobu. Nejdříve si musíte ujasnit jednu zásadní věc. Jste omezeni termínem, například školou, zaměstnáním nebo prázdninami? Nebo se dokážete přizpůsobit termínu odletu? Pokud máte pevně daný termín, začněte sledovat ceny několik měsíců dopředu. Pokud jste flexibilní, můžete často ušetřit tisíce korun jen tím, že odlet posunete o pár dní. Z mé zkušenosti bývají nejzajímavější odlety mezi úterým a čtvrtkem. Naopak pátek, sobota a neděle bývají často dražší, protože cestuje více lidí. Při odletu dlouhém 10 až 15 hodin bych nešetřila na výběru sedadel. Pokud cestujete s rodinou, chcete sedět spolu. Za zvážení stojí také větší zavazadlo nebo letištní salodek při dalším přestupu. Největší položkou celé cesty do Thajska bývá právě letenka. Jakmile přiletíte, ceny jídla, dopravy i mnoha služeb vás mohou velmi příjemně překvapit. Pokud vás zajímají další typy k cestování po Thajsku a Vietnamu, dejte sledovat. Právě letos vyrážíme znovu do Asie.